útočí na nás sovětská vozidla. To nemůže znamenat nic jiného než další video z Wargame Red Dragoon. Opět tu máme jeden na jednoho. A dřív než řeknu cokoliv jiného, pojďme si představit ty divize. Ještě taková odbočka na začátek. Vím, že to neuvidí, ale hej, hůře, ahoj, seš ve Fajerově videu, ani o tom nevíš. No, pojďme po pořadě. Baba Bui, úžasný nick, jde za Izrael. Přiznám se, úplně asi nemá cenu popisovat ty jednotlivé jednotky, protože budu upřímný, já se v nich stejně nevyznám. Takže pokud máte zájem, koukněte na to podrobněji při pauze. Zatímco naše oblíbené slovenské rohlíky, neboli Palko, jde za Sověty. Můžeme se teda očividně těšit na miliardu motostrelků, to znamená miliardu pěchoty. Ten zbytek je relativně vyrovnaný až na tady ty věkly, které teda mohly být taky o dost více. Je zajímavé, že tady je cena 1, 1, 1, 1 a tady 2. To je docela zajímavý. Jsem docela překvapen, že to je takhle tímto způsobem, ale pojďme na bitvu. Tím pádem jsem velice zvědav, jak se bude tato bitva 1 na 1 Baba Bui. Já to neumím tak hezky říct a našeho Palka alias slovenské rohlíky vyvíjet. Musím se přiznat, že mě zaujala i tahle mapa, která tak jako je hezky natěsnaná. Tady vpravo, zatímco vlevo přece jenom jsou určité mezery mezi těmi jednotlivými sektory. A taky se koukám, že tady ten zbytek je relativně hodně nevyužit, respektive je asi předpokládám využít ve chvíli, kdy hrajete 2 na 2 nebo tak. Jo, takže ve své podstatě bojujeme jenom tady mezi těma dvěma řekama, nebo ani ne, tak my jako spíš oba hráči. A víc asi není třeba říct, snad jenom, že jsem velice zvědav, zda si náš Palko udrží svoji vítěznou šňůru. I když vlastně ne, mám pocit, že on minule prohrál, že jo, je to tak. A když se tak dívám na tohle helikopterské představení, tak začínám říkat, jestli náhodou, no, takže jo, velice rychle zničeno. Ale mám pocit, že minule hrál, že jo, on hrál, mám pocit, za ty Sověty proti těm Japoncům a taky prohrál, takže Palko, naopak, musí se vrátit na vítěznou notu, na vítěznou šňůru, na vítěznou stranu. Doufám, že si to dobře pamatuju, protože jestli ne, tak jsem zase udělal pitomce ještě předtím, než to video skoro pořádně začalo. Ale teďka zpátky do bitvy. Přece jenom zatím ani jeden z hráčů nezabral jiný sektor než ten svůj základní, to znamená Deltu, respektive Echo. Zbytek je věnován především rozmisťování jednotlivých jednotek. Zatímco velitele se tady zatím příliš mnoho neobjevují, naopak další Tunguska tu bude, tím pádem letectvo je pokryté víc než dobře. Zajímá mě ale kam míří tenhle průzkumník. Škoda, že se to nemůžeme zjistit. Neboť jede hodně bokem, stejně jako samozřejmě jste si asi na začátku všimli tady tohle RAM TCM. Ale to přece jenom je kapánek blíže těm oběma tomu jakoby střednímu sektoru, na rozdíl od tohohle průzkumníka. Takže uvidíme, co se bude dít. Trošku zaráží, když na to kliknu. A už teď už je to jedno, protože ta jednotka teprve přijede. Je dokonce veteránský označení pro ten Barkán. Tady se Palko pokouší z MT-LBV postupovat vpřed. Sice se dostali aspoň k tomu, aby vystřelili, ale myslím si, že ty rakety, kterými ti Izraelci disponují, velice rychle budou znamenat konec těmto vozidlům, pokud samozřejmě nezlikvidují ty Dorbany LR dřív. Oni mají Spike LR a ty dokonce, člověče, už nemají rakety, tím pádem mají vlastně docela ty vozidla štěstí. Když tady je schovaný další Barkan se Stingrem, ale to je spíš protiletecký. Tím pádem, možná jsem ty vozidla podcenil, ale nakonec skutečně. Sice teda optika jim selhala, teďka double kill. No, tak bohužel tohle pro Rusy a pro Palka taky nevypadá úplně ideálně. A vidíte sami, že i čtvrté vozidlo bylo momentálně zničeno. Možná malinko škoda, že postupovali takhle samotinci, zatímco tady motostrelky a T-62 jsou teprve tak daleko. Tady konečně ten Ural, ten průzkumník, který tady bude někde. No já jako říkám Ural, protože to je to vozidlo, ale samozřejmě razvedka se v tom skrývá.
To stejné jako tenhle rozvědčík. Tady koukám, že kluci jako... jste tady jako nenápadně vedle sebe. Tady ještě jeden průzkumník, ale ten sedí v PT-71. Taky jsem sliboval Warnou, že si uvědomuji. No a vím, mám ho tam napísané. Tady hezký docela sestřel od Tungusky na tu helikoptéru, která okamžitě se zřítila. Ale myslím si, že minimálně jedna raketa ještě... Hele, ono to levituje, všimáte si. Jo, vlastně to je, když je jakoby zničená mapa, tak ono to levituje nad tím. Je docela zajímavý. Ale poměrně solidní sestřel od Tungusky a tím pádem vlastně se malinko, že jo, trošku pálko vrací na scoreboard. Kde mimochodem získává už sice pomalu po lehoučku, ale získává bodíky. Neboť zabral Charlie, zatímco Baba Bui. Já to jednoho dne řeknu. Má pouze Alfu. Jo, a vzhledem k tomu, že Charlie je za dva body, tak tím pádem Slovakia rozvede. Tak tady konečně ten rozvědčík vylezl ven, co pak máte? AKčka zcela nečekaně a máte 4 rakety do RPGčka. Kde pak jste? My se schováváme tady soudruhu. A tady možná se potkají obě vozidla. Spálko tady má beacon help. Jasně, tady si označuje pravděpodobně asi další rakety, i když zrovna tahle jednotka je už bez raket, zatímco ten Barkan se Stingerem, ten naopak má všech 6. To vypadá tady. No tak to bylo velice rychlý, čoče, než jsem se vymáčkl ohledně toho označkování, tak tady bylo po izraelské jednotce. Ale musím přiznat, že... A tady už nějaká dělostřelecká palba. Ale teda zatraceně hodně daleko. Kam až to pro boha letí? Šmarja, pano, přes celou mapu normálně. Tak to je docela zajímavý. Mezitím jsem chtěl říct, že tady má docela palko velkou šanci zabrat v podstatě další 3 sektory. Že jo, Foxtrot, Golf a Bravo nevypadá, že by byl nějakým způsobem schopen Baba Bui zasáhnout. Respektive tady sice má nějaké své jednotky, ale kdyby jsem palko umístil velitele, tak se v podstatě vůbec nic nestane a tím pádem, že jo, Izraelci s tím nic nenadělají. Spíš by mě zajímalo, co to tam střílelo tak strašně daleko, jestli tady tenhle Ročev. To asi, je to artilerie? Tak jako vystřelilo to už 6 155 mm raket, nebo teda spíš dělostřeleckých granátů než raket. Ale tady jsou kanony protiletecké, tady konečně nějaký taky velitel, ale ten stojí v deltě. Tady teda je ještě jeden velitel pro tu Alfu. Hotel už je taktéž izraelský, tím pádem se opět skóre posouvá u Baba Buiho. Svým způsobem jenom teďka v podstatě čekáme na to, až se tady objeví nějací velitele u Pálka. Slyšeli jsme taky nějakou střelbu. Je vidět, že Palko se musí významně schovat v těch lesících, aby se dostal nějak blíž, protože jakmile by vstoupil do otevřeného prostranství, tak tam bude mít Baba Bui. Velkou výhodu. Mám chuť říct Rio de Janeiro, když to vidím. Tak kam pak jedete a co jste dovezli? Pak nám to tady 259 Nuna posílá své pozdravy. 8 prvních granátů vyletělo. Koukám, že to je tady tohle, jak to nabíjí, že? Jednotlivý. Koukáš, jak to vypadá? Jsou tady 3. Že každý vždycky 2 granáty vystřelí, jo. To je docela zajímavý, ale dobře. Každopádně zatím to teda úplně velkou paseku tady neudělalo, byť tahle budova byla zničena. Baba Bui si to okamžitě značkuje, předpokládám. Což je celku pochopitelné, neboť mu to právě zlikvidovalo jednotku. Relativně zadarmo.
Teď teda pálku ostřeluje sektor, v němž se sice nachází vozidla, ale většina z nich byla zničena. Třeba tady tato helikoptera žil tou Tunguskou před nějakou dobou a koukám, že nejenom jedna helikoptera, i když možná to nebude jedna helikoptera. Tady další kill. A jestli to takhle půjde dál, tak i tady tato Shayetet 13 bude velice brzy zničen. Pokud to neznamená, že jich je 13, teď si nejsem úplně jistý. Ale myslím si spíš, že jich je 18. Nicméně ještě jedna takováhle salva a je i po další, a to je poslední izraelské jednotce v sektoru Golf. Má další, doslyším další dělostřeleckou palbu a ta možná už letí právě od Izraelců směrem k Rusům. Ale zase letí až do základny pálka, kde to málem se střelilo helikoptéru. A je to velice nebezpečně blízko FOBu, čověče. Až překvapivě nebezpečně blízko, nutno uznat. Jo, Nona se přesunula, nebo spíš ty tři vozy se přesunuly. Teďka tady ale asi pravděpodobně už budou killnutí. Rychlým náletem tady touhle stíhačkou, která okamžitě evakuuje, a Tunguska, než se probudila, tak bylo hotovo. Tím pádem Nona nedokončí svůj cíl zničit všechno, co se tady v tom komplexu budov nacházelo. Izraelci se raději přemístili, což si způsobem dává smysl, protože tady už jako se moc kde kryt neměli možnost. Největší gól by byl, kdyby se Baba Bui mu podařilo dostat do toho golfu nějakého velitele a tím pádem to zabral pro sebe. Když mezi tím přestřelky, byť si teda dovolím tvrdit, že to je tak jako šíleně daleko od sebe. Tady sice něco hoří, ale to je jen takový obyčejný hořící les, toho si nevšímejte. Naopak tím motostřelky střílejí někam směrem sem, tady se na ten HVMS. Aspoň to tak na mě působilo. Ale zatím je klid na bojišti, takže to malinko zrychlíme. Neboť obě strany tak jako spíš čekají, až na to vlastně ostřelování. Hele, další raketa letí na druhou stranu. A to velice přesně na tenhle Akzarit a pravděpodobně ta přesná střelba bude i díky možná tomuhle pozorovateli. Z čeho pak to létá, ale? Zvětšící Tunguska, tady motostřelky, zdá se, že jdou kupředu. A ten Shayetet 13 pravděpodobně bude muset velice brzy bránit svoji pozici. A další helikoptera ještě na posílení, Saifan. Ale palko je tady dost dobře skrytý, tak uvidíme. Co Shayetet tedy? Myslím si, že za podpory tady, že T62, sapéři, ještě motostřelky postupují, samozřejmě i z druhé strany ještě do těch Izraelců střílí Rusové, včetně tady T72, tak velice brzy asi nebude moc co řešit. Byť v první vlně motostřelců už padlo 6 mužů. Tím způsobem, kde jsou schovaní? Jako největší logiku by mělo si být schopný, že by byli schovaní v tom baráku, že jo? A už jich je 6 a velice brzo pravděpodobně nebude, nezbyl ani jeden. Jo, takzvané 10 malých Izraelců vylezlo na svět, jeden se však utopil, zbylo jich jen 17, no tak to úplně mi nevyšlo, zdravím Agátu. Tady sice ta T-62 se dostává okamžitě, už po skončení toho útoku do problémů, co se týče artilerie, ale vzhledem k tomu, že jí to nezasáhlo, teď se teda ale byl omráčen, bohužel, ten tankista s celou posádkou. Ale myslím si, že by to mohli zvládnout. Navíc, že jo, ten největší problém pro Palka by bylo asi, kdyby se jeho pěchota dostala pod nějakou takovouhle artilerní palbu. Což možná velice rychle vynahradí tahle helikoptéra Cefa. A možná i ten Saifan, který je průzkumný. No už tady přichází.
se poblíž nenachází nějaká tunguska, což jako sice sem jedou. Tak první jednotka byla zlikvidována, teď už teda to stejné platí o té helikoptéře. Ta druhá helikoptéra je taky fuč. To myslím je celkem... solidní thumbnail. Děkuji. Akorát teda bohužel Palko předtím, než se ta tunguska doplazila, tak přišel o jednu jednotku motostřelců, v té druhé spadly 4 muži na zem. Tím pádem nic moc. To vypadá tady, relativně pořád fajné. Myslím, že možná jak Palko teďka bombardoval tady ty baráky, tak si rozbil vlastní obranu, kterou bude potřebovat, až bude bránit ten útok, který nevyhnutelně přijde od Izraelců, že jo, od Baba Bujího. A nakonec to vypadá, že i ty baráky nebude moc využít, neboť Izraelci moc dobře vědí, kde se schovává. Tunguska sice zkusila vystřelit, ale dostala zásah právě od toho, od té stíhačky, po které střílela. Ale abych to dopověděl, tak Izraelec velice dobře věděl, kde se nějaká ruská pěchota může schovat a tím pádem tam okamžitě zaměřil veškeré své artilerní schopnosti nebo kapacity a docela dost zase nakrájel tu ruskou pěchotu. To krájení relativně pokračuje dál. Sapéři teda ti zůstali netknutí. Ale všechno tady toto dostává poměrně solidně za uši. Svým způsobem konec konců i ta tunguska, že jo. Tady zásobovací vrtulník rozdává na všechny strany. Ale chtělo by to minimálně ještě jednu tungusku, protože ta dostala teda... ta dostala víc než solidně, ale zatím nic takového se nechy... A možná tady přijíždí, ano, tady přijíždí tunguska a hned v zápětí za ní druhá. Skoro zatím není nějak zásadní, na druhou stranu přece jenom Baba Bui vede o dobrých 150 bodů necelých. Ale Rusové postupují dál, akorát že tady těch šajetů 13 je 30. A i když ta artilerie pořád ještě zaměřuje komplex těch budov, tak první jednotka byla zlikvidována a tady těch dalších 26 možná velice brzy potká stejný osud. Pokud tam samozřejmě nevyřeší to ruská artilerie, ale Izraelci velice hezky uhnuli. Takové štěstí neměli. Sice však ještě sice zásah žádný nepři... Sice létají ty rakety na správné místo, ale nezabili prakticky vůbec nic. No, to nejsou rakety. Já furt říkám rakety, oni se to mají dělostřelské granáty. No. Až teprve teďka nějaké dvě ztráty, ale vidíte sami, jak izraelská pěchota s těma sapérama, respektive motostřelcama, neměla sebe menší problém. A zase se vlastně Izraelci vrací zpátky na původní místo. Tady teda Palko má extrémně velké ztráty. Možná ten jak ještě se pomstí teoreticky, ale... možná bude rád, když... no. Sice byl hardened na chvilku, ale potom už tenhle hoved velice rychle ho vyřešil. A zase do Nony. To už je jenom jedna. Tady navíc si zásobovači mezi tím projíždějí. Tak, další kill. Musím se teda přiznat, že má Palko ztrátek blázen. To ti Izraelci jsou na tom relativně jako v klidu. Samozřejmě vím, že typická sovětská taktika je nas mnogo, jo, ale...
přeci jenom odsaď pocaď. No možná to je taková ta takový ten evropský přístup. Což spíš jakože neruský přístup. Abych to řekl správně. A pak letí tady tyhle dva granáty, že by byl pozorovatel zpozorován. A také okamžitě zlikvidován. Takhle jednou salvou. Slušná práce Izraelců. Sice přiletěla druhá, ale to už byla žeho zbytečná. Jedna polovina bojiště, teda bitvy, už je za námi. A vzhledem k tomu, že teďka obě... Ale, escape ne přece. Vzhledem k tomu, že obě strany teďka tak jako mlčí. A maximálně se tak ostřelují. Zase to letí až na základnu. Tady konečně nějaký velitel. Od Palka. Tím pádem dost pravděpodobně velice brzy uvidíme z červenat Bravo. To stejné bych chtěl provést i ve Foxtrotu, což se také stane. A bude to naopak Palko, který povede. A mohl by mít to vedení ještě výraznější, protože by mohl bez problému zabrat i golf. I když nejsem si úplně jistý, že to bude ochoten riskovat. A sice se Izraelci pokusili o nějaký postup, ale velice rychle si uvědomili, že ten les mluví momentálně rusky. Tím pádem to nemá cenu, tady už je jeden sektor i druhý sektor zabrán, tím pádem je to Palko, který získává ten úžasný, neuvěřitelný jeden bodík. Ale tenhle velitel dost pravděpodobně přece jenom míří na ten golf. Stejně jako tady je o několik Rusů méně. A zároveň s tím i... Nejsem si jistý, jestli ta stíhačka byla sestřelena. Tak rychle proletěla, že jsem to ani nepostřehl. Ale důležitý je... Tento velitel. Nemluv mě, kde se zastaví. Moc možností na tom golfu teda není, popravdě řečeno, protože že, když se na to tak podíváte, tak jako teoreticky tady, ale to je hodně očividný. Tady jsme to vybombardovali z jedné i druhé strany. Tady je to asi pravděpodobně taky očividný, navíc ještě Izraelec ví, že tady se schovával minimálně ten T-62. A tak to Palko prostě jednoduše rubnul sem, takhle vedle cesty a bude předpokládat, že si toho nikdo nevšimne. A zatím mu to vychází, neboť golf je taktéž jeho. A tím pádem už přes jenom dva bodíky zatík už není zase tak úplně marný. A vzhledem k tomu, že jeho soupeř se dostal prakticky na polovinu bodů, tak si myslím, že ho velice rychle by mohl srovnat. Už tady máme konec konců nějaké dělostřelecké pokusy směrem, kde ho předpokládá toho velitele, Baba Bui. Baba Bui okamžitě dává beacon. Přiznám se, že se tam děje toho hodně, takže bych... Baba Bui si označil Vasileka. Který pravděpodobně zlikviduje tady tyhle izraelské tanky. Tak neletělo to teda hodně bokem. A Vasilek by měl velice rychle vyfíčet odtud, protože Baba Bui o něm velice dobře ví. Navíc je tam ještě poblíž schovaná ta Tunguska. Už to letí, konec konců tady vidíte. A sice Vasilek mizí. Sakra, to bylo tak nepřesný, až to bylo málem přesný. A další pokus určitě s nějakou pěchotou, s nějakýma motostřelcema. Které jedou fustrety prakticky začínajícímu izraelskému útoku. Že o který přece jenom musí přijít, protože sezením na zadku rozhodně Baba Bui nic nevyhraje. Ještě pořád zasáhnout tady tohohle Vasilka.
Vrelec. Jsou to motostrelky, ale obávám se, že než je nějak jako stíneme pořádně se si prohlédnout, tak budou hotoví. Konec konců do nich ještě pálí i artilerie. To letělo zajímavě, skrze zeb. A nakonec se podařilo dát kill. Tady nepříjemná artilerie. Ale teda popravdě řečeno, Izraelci tady najíždí tak jako docela hodně odvážně. A možná, nevím, jestli se dá říct úplně naivně, protože moc jiných možností nemají, ale spíš jako tady takhle vyjeli a než se dostali tady přes ten pás země, tak byli v podstatě na půlce a možná byli okamžitě už v tu chvíli zničení. Jasně, tak tady ještě probíhal nějaký souboj, ale ten zdá se ani nestál za řeč. A je vlastně šokující, že ten rozvědčík tady bez problémů přežil. Ale tomu zajistili všechny tady ty tanky, které tady jsou a ti pozorovatelé, kteří to měli šanci, že jo, zpozorovat. Jsem docela zvědav, jestli Bababu ještě něco vymyslí, zatím na to tak úplně nevypadá. Zbývá nám nějakých necelých 10 minut bitvy. Tady další hoved. Proti leteckou. Obranu má zajištěnou celkem slušně, ale nějakou šanci na útok. Jo, tady navíc ještě zaměřený velice chytře ten velitel. Nevím, jestli chytře, jestli o něm Pálko ví, ale bezesporu měl na něj minimálně štěstí. Možná může litovat jenom toho, že ho nezničil. Takže velitel musel rychle vyfíčet, díky čemuž hotel momentálně není, bababují ho. A je další nějaký takový izraelský pokus, ale je to hodně nesmělé. A vlastně jsem docela překvapen, že nebyli zničení ti šajetové 13 rychlej, teda jako no. Si vem, že způsobili teď už dvě ztráty teda těm motostřelcům. Ale sami velice rychle pochcípali. A dokonce ti motostřelci jsou teď elitní. A ještě vystřelili párka, to teda poprvé nevím už po čem. Ale vystřelili. Tady zase nějaká zuřivá dělostřelská palba, tentokrát od Pálka, tady od téhle Malky. A nejenom jedné. Další kill na přijíždějícím vozidle. Začínají se ty killy docela vyrovnávat. A uvidíme, jak se to Izraelcům podaří dál, neboť teď už tady zase se dokázali dostat s docela velkým počtem vozidel, tím spíše pěchoty. A přece jenom, že jo, Pálko tady úplně moc ty posily nedostane dobře. Konec konců, když se na to podíváte, žádné nepřijíždějí, možná tam někde úplně někde si vzadu zrovna začali se objevovat. Takže tu máme Messiah 20, tak už je trochu méně, jedno vozidlo dostalo přímý zásah, ale přežilo zdá se. Nepřežilo, to jsou ti věšáci, to označuje. Tady však Messiah mám pocit normálně, že říkám. Už byli sekinováni, tím pádem se Sověti můžou úplně soustředit na tuhle sekci jednotek. A krásným artilerním zásahem si myslím, že to vyřeší dřív, než stihneme říct šalom. Sice přijde Pálko o BMPčko, tak nakonec jenom o jedno. To je tak, tady velice dobrý zásah, který možná ten Akhzarit zachrání.
Tak nakonec ne, ale přece jenom možná, že kdyby tady tenhle nálet, respektive bombardování přišlo ve chvíli, kdy jsem ta jednotka teprve přijížděla, vypadalo by to nadějněji. Takhle to byla docela... Jak já s oblibou říkám, labutí píseň. Tím pádem palkou už vede v tuto chvíli o nějakých 60 bodů a stále se to zvyšuje. Zatím to nevypadá, že by jako až na tyhle izolované útoky Baba Bojí něco dalšího dokázal vymyslet. Jo, a rozhodně něco takového většího, přece jenom. Jo, i když si vezmete, že od té cefy jako to BMPčko bez problémů přežilo první salvu, tak to taky úplně nepotěší. Teď navíc, tak myslel jsem si, že helikoptera dostane zásah, ale ne, je to spíš artilerie, která letí sem. Hovet je však schovaný o kapánek víc vlevo. Rozhodně ta cefa nepředvedla dobrou trefu. Haha, haha, jo. Já se vyprovodím sám. No. A čekáme tady teda konečně nějaký takový větší počet jednotek, který by mohl vypadat nadějněji. Sestřelená stíhačka. Konec to letělo tady na tu helikoptéru, kterou tu omráčilo, no a tak jako nic moc. Hele, zbývá do konce bitvy 8,5 minuty, jakože co se týče časového limitu. Z pohledu samotného replaye jsou to dokonce minuty 3. Další sestřelený vrtulník nebo stíhačka, spíš stíhačka podle toho, jak to letělo rychle. A Palko je tady rozmístěn tak skvěle, jo. Že se obávám, že toho asi příliš mnoho neuvidíme. Teď ještě koukám, že Izraelci přijdou tak jako spíš postupně, než že by se objevili nějak v jednu chvíli. A vlastně kde má Palko toho velitele? Ten je schovaný tady. Že je docela velká část mapy, kterou by ještě museli Izraelci překročit. A nebo se jí probojovat, aby se dostali k tomu veliteli a případně ho zničili, jo. Takže z tohohle pohledu si začínám říkat, že těch více už než 100 bodů asi bude rozhodujících a spíš si myslím, že tady Baba Bojí přijde o ty jednotky, které tady vidíme a vzdá to. No, taková je moje predikce. Jako odborník na Wargame jsem využil veškerých svých znalostí a dokázal jsem predikovat outcome tohoto betlu, jo, protože není nic lepšího, než začnete mluvit tímto způsobem. Navíc ty motostrelky si vedou víc než dobře, jako jo, když si vezmete. První jednotka zlikvidovaná, teprve teďka jsou ty motostřelky pryč. Tím pádem Shahed 13 musí postupovat takhle odděleně. Tady navíc ještě pár jednotek, bych řekl, zapomenuto, nebo možná bylo očekáváno něco ve stylu první vlna to smete a potom nastoupí ti elitní. Což nikdy není dobrá věc. Nic totiž nebrání třeba Palkovi začít zaměřovat tady tenhle sektor mapy artilerií. Jo, takže moment překvapení je dávno v čudu. A sice se tady dokázal Baba Bojí propracovat přes několik těch jednotek, ale... No navíc ještě ty si uvědomuji, že mu to bravo ani nestačí, protože to by prohrával jenom o jeden bod, takhle prohrává o dva, jo. Takže by potřeboval ještě jeden sektor minimálně. Ideálně i ten golf nějakým způsobem napadnout. Místo toho jsou jeho izraelští vojáci likvidováni tady ještě navíc z boku BMPčko. Teď jsou jenom dvě teda ty BMPčka, protože si to tady vyřešili tíhle Durban LR. A nejenom jedno BMPčko, jsou nakonec všechny tři, včetně 30 vojáků, co se v tom schovávali. Ale tady si všimněte, že ti motostřelci ztratili jenom dva muže, sestřelili asi 16 těch Izraelců. A tady posily tanků, ale to je všechno šíleně pozdě, ty brďo.
soupeř má 90% bodů, které potřebuje k vítězství, tak teďka tady najednou si vzpomenout na tanky je zajímavý a tím pádem tady máme závěrečné výsledky. Jenom bych rád řekl, tohle je docela zajímavá diskuze, které absolutně nerozumím, jo? Takže jestli máte zájem, můžete si to klidně přečíst. Každopádně tady máte závěrečné výsledky, myslím, že Palko těch 2500, takřka 2600 kilů hovoří samo za sebe, protože Baba Bují to tam posílal tak jakoby postupně. Jediné, co tak jako dokázal celkem solidního předvést, bylo několik těch náletů nebo artilerií, ale jinak si myslím, že ho Palko docela přejel. Takže to je asi tak moje nejlepší zhodnocení té bitvy, kterou dokážu dát. Mějte se krásně a zase někdy příště u Wargame, anebo pozor, u Warnow se těším na shledanou.